Ve Filharmonii Hradec Králové se konalo slavnostní předávání medailí města u příležitosti 101. výročí dne založení samostatného československého státu. Oceněny byly osobnosti z kultury, umění, vědy a dalšího veřejného života ve městě. Medaile města byla udělena fotografu Miloši Vojířovi, pedagožce a sportovkyni Růženě Riglové, kapelníkovi Františku Vejvodovi a gymnastovi a skautovi Kamilu Pavláskovi. V další pomyslné kategorii z oblasti kultury, umění a vědy byly medaile města předány skladateli Josefu Vodákovi in memoriam, baletce a choreografce Vladislavě Hrbkové, rozhlasovému a divadelnímu režisérovi Pavlu Krejčímu, bývalému řediteli Klicperova divadla Ladislavu Zemanovi a zakladateli festivalu Jazz Goes to Town Martinu Brunerovi staršímu. Za úspěchy v oblasti vědy a inovací byl oceněn Karel Volenec. Medaile města si převzali také dva zástupci policie České republiky, plukovník David Fulka, ředitel krajského ředitelství policie České republiky a plukovník Petr Krása, vedoucí územního odboru policie České republiky. Dále byli oceněni dlouholetý předseda okresního klubu PTPHK Milan Štěpánek a vojenský pilot podplukovník Ladislav Klust. Po skončení slavnostního předávání medailí města zazněla symfonie číslo 8 G-dur skladatele Antonína Dvořáka v podání Filharmonie Hradec Králové.